Takže čusok, viděl jsem další tutoriál na hru Tattletail. Doufám, že jsem to neřekl špatně, nevěděl jsem, jak to mám vyslovit. Takže vlastně stáhnete si vynerář soubor z mega a hru si extrahujete na plochu. Potom všechno zavřete, jdete do složky za hrou a spustíte hru. Tady si akorát nastavíte, co chcete a dáte play. Hru už jsem jinak hrál, jo, jinak je to hororovka, takže bacha. A podle toho, podle všeho si sbíráte vejce, nebo co? No, a pro tohleto video by to mělo být všechno, tak zatím čus.